Poté, co Německo za druhé světové války zaútočilo na Sovětský svaz, obnovil Stalin na žádost spojenců diplomatické vztahy s Polskem, které si předtím s Hitlerem rozdělil. Za podmínek smlouvy Meissikorsky byli polští vojáci propuštěni ze sovětských lágrů a bylo jim umožněno se znovu sformovat pod velením generála Vladislava Alberta Anderse. Následně bývalý polský druhý sbor, který obdržel neoficiální název Andersova armáda, šťastně opustil Sovětský svaz a připojil se ke spojeneckým silám. V roce 1942 se v Iránu polští vojáci setkali s chlapcem, který nesl opuštěné medvídě. Vojáci za mládě nabídli konzervy, čokolády, kapesní nůž a nějaké peníze. Medvědí mládě pojmenovali polským jménem Vojtek, což je zkratka pro Vojčech, což znamená usměvavý válečník. Mládě bylo tak malé, že nemohlo jíst samostatně nebo normálně polikat jídlo, takže ho vojáci krmili improvizovanou bradavkou. Aby mládě zůstalo v teple, spal Vojtek na hrudi vojáka jménem Piotr, který ho naučil vojenským pozdravům a hrál si s ním. Jak Vojtek rostl, byl formálně přijat do 22. dělostřelecké zásobovací roty. Stal se maskotem roty, měl přiděleno vlastní osobní číslo, oficiální status vojína a později se dokonce stal desátníkem dělostřelectva. Postupem času se Vojtek naučil, jak hlídat a ve svém volném čase si s vojáky hrál. Archibald Brown, kurýr generála Montgomeryho, vzpomínal na Vojtka. Zbožňoval boje s ostatními vojáky a dokonce bojoval se čtyřmi protivníky současně. Skryl své drápy a jezdil s nimi po podlaze. Zastavil a předstíral, že bude kousat, ale nikdy nikomu neublížil. Vojenský medvěd získal i nějaké ty špatné návyky. Miloval sladkosti, pil rád pivo a jedl cigarety. Brzy byla Andersova armáda přesunuta z Iránu do Palestiny, poté do severní Afriky a dále do Itálie, kde se připojila ke spojeneckým silám účastnícím se italské kampaně. Vojčech Narobsky, který sloužil s Vojtkem ve 22. rotě, si vzpomněl. Bylo přísně zakázáno přepravovat zvířata, ale Vojtek byl již tak slavný a tak populární, že jsme s jeho přepravou neměli žádné problémy. Po příchodu do Itálie v roce 1944 byla Andersova armáda odeslána podniknout útok na řadu německých opevnění poblíž Monte Cassina. Útok však nebylo možné provést bez prvotní dělostřelecké přípravy a polské dělostřelectvo, které tuto oblast aktivně ostřelovalo, naléhavě potřebovalo neustálé doplňování nábojů. Vojáci 22. roty pomohli dopravit granáty a právě zde se usmívavý válečník Vojtek stal ještě slavnějším. Podle jedné verze unavený voják vyzval Vojtka, aby vzal krabici munice. Medvěd stál na zadních nohách, vzal krabici a odnesl ji k nejbližšímu dělu. Poté se Vojtek vrátil do nákladního vozu a pokračoval v přepravě dalších krabic s náboji. Podle jiné verze přišla iniciativa pomoci od samotného medvěda. Od té chvíle se Vojtek stal jedním z nejvýkonnějších nosičů nábojů ve 22. rotě. Obraz Vojtka nesoucího projektil se také stal znakem této roty a legenda o medvědovi, který pod palbou nosil granáty, se stala známou mnoha vojskům zapojeným do italské kampaně. Po bitvě v Monte Cassinu se konala tzv. Jaltská konference, během níž si vůdci Sovětského svazu, Spojených států a Velké Británie rozdělili svět a položili základy poválečného světového řádu. Jedním z nejkontroverznějších témat byla polská otázka. Josef Mojden, bývalý voják Andersovy armády, vzpomínal na tuto dobu. Vláda v exilu opět ztratila uznání, takže 5 let v neustálém strachu ze zabití a riskování životů pro svobodné Polsko bylo vyhozeno do koše. Bylo jasné, že Polsko nebude svobodné. Náš boj byl marný. V roce 1945 se jednotky Andersovy armády nemohly vrátit do Polska, aniž by se vojáci nemuseli obávat o svou svobodu. Generál Anders strávil zbytek svého života v exilu a v roce 1946 ho komunistická vláda zbavila polského občanství i vojenské hodnosti. Po rozpuštění zůstalo ve Velké Británii mnoho Poláků, kteří se do své země svírané komunismem již nevrátili. Medvěd Vojtek žil po válce nějaký čas s několika bývalými vojáky Andersovy armády ve vesnici Hatton nedaleko města Duns. Nakonec byl převezen do zoo v Edinburgu, kde se medvěd seržant stal populárním u místních obyvatel. V roce 1963 ve věku 22 let slavný medvěd Vojtek umírá. Roky jeho života v zajetí ovlivnily jeho psychické zdraví a medvěd už nebyl tak přátelský, jak ho jeho bratři ve zbraní znávali. Jeho spolubojovník z 22. roty Vojčech Narobsky o medvědovi a svých kamarádech řekl: "Osud Vojtka byl velmi podobný osudu mnoha polských vojáků. Mnoho našich vojáků také ztratilo všechny své příbuzné, byli to sirotci. Takže náš medvěd byl sirotek mezi sirotky. Možná proto jsme spolu tak vycházeli."